Ještě jednou, to jsem vám ani neřekl. Já jsem chtěl ještě jenom podotknout, že vlastně, co se tady budeme vídat na YouTube, tak jsem chtěl říct, že vlastně, jak jsem ještě říkal, že nebudeme stříhat žádný videa. Vůbec nebudeme stříhat videa. Takže bychom to natáčeli třeba 4x, nebo klidně 5x denně. Vám jsem na YouTube hodím video. O tom, co vlastně jakoby prožívám za ten den, co dělám za ten den a tak dál a tak dál. Takže se máte určitě na co těšit. A hlavně já jsem vám vůbec o sobě nic neřekl. Jako. Takže já dělám DJ, skládám texty, dělám hudbu, dělám akce hlavně u nás, dejme tomu na Ústecku, já nechci přesně říct kde, ale to je jedno. Vy mě určitě budete znát některý z vás, ale to je fukec. Vy, co mě budete znát, tak klidně dejte lajčisko. OK. Já vás určitě budu znát taky, ale to je jedno. Každopádně, bych to uvedl na pravou míru, tak jak to vidíte asi na tom YouTube, OK, jsem Cody, ježiš, tak jsem Cody, čus. ale chtěl jsem vytvořit novou éru jakoby těch videí teďka na YouTube, protože hodně streamerů nebo hodně youtuberů ty videa berou tak, že musí být stříhaný a musí to vypadat každoprsně, úplně luxusně. A já bych právě chtěl začít takovou tu éru, kde prostě nebudeme stříhat nic, žádný podtitulky, titulky a takovýhle. Zkusíme to, uvidíme a buď to půjde, nebo to nepůjde. Takže, každopádně, já jsem Cody, vy jste vy, buď dáte palec hore, palec dole, buď dáte zvonek, odběr a uvidíme, jak to půjde dál. Každoprsně jsem tady pro vás a jak jsem řekl, i kdyby byly akce, určitě natočím, dám, ale já to budu natáčet jakoby streamem. Já to nechci točit jakoby střih a takovýhle věci. Ne, žádný takový. Vy uvidíte všechno přes tuhle kameru, anebo i jinou, ale prostě uvidíte to nesestříhaný a prostě tak, jak to je. Tak, jak to je. Protože já si myslím, že tady to je i lepší, než aby to bylo střihlý a byly tam nějaký takový ty věci, které vlastně jakoby i ten streamer, youtuber nechce, aby byly vidět. Já právě chci každoprsně tyhle ty věci, aby tam byly, aby to bylo prostě fair. Tak uvidíme. Buď se vám to bude líbit, nebo nebude. Jak jsem říkal v předchozím prvním videu, tady máte hnedka druhý. Nehraju si na nic. Čauky.